Tak čau všichni. Tak dneska jsem tu s dalším servisním videem. Konkrétně to bude teda na Škodovky, konkrétně to bude na Fabii s motorem 1.4 16 ventil v benzínové variantě a konkrétně teda verze 55 kW. Dejte bacha, protože těch verzí tohohle motoru je strašně moc. A každá ta verze má úplně jiný díl. My se dneska budeme bavit tady o tomhle tom filtru, který je teda na palivo, takže je to palivový filtr. Já jsem vybral od společnosti Mahle. Kód je tady teda KL156/1. Ale jak říkám, musíte opravdu prověřit, že to je pro přesně váš motor, protože i když máte stejný motor jako já, tak i v těch daných motorech se používalo víc verzí toho filtru. Takže úplně nejjednodušší je podívat se na ten filtr, jaký tam máte a jestli na něm najdete i číslo a podle toho čísla teda konkrétně hledat. Jo. Tady teda sériový číslo je takovýhle, a filtr teda vypadá takhle, takže má tam jeden vývod ven a dva přívody. Jo, a jeden takovýhle čudlík, ten tam k ničemu není. Jo, toho si nevšímejte. A tady vlastně máte naznačenou i šipku průtoku toho paliva. No, tak to máme na úvod. No a jdem se teda konečně podívat, jak ten filtr vyměnit. Tak, jinak co říče, kde se nachází ten filtr, tak se nachází pod pravým zadním kolem, jo? Takže tady máme zadní část a nachází se přesně v tomhle místě. Takže mrknem. Tak, a tady dlouho hnedka máme, jo, takže tady máme nádrž a vedle nádrže teda máme ten filtr hnedka, jo. Tak, tady máme takhle ty připojení, tohle je ven a z druhé strany jsou přívody. Jo. No a jak se to teda povoluje? Tady vidíte, že nejsou klasické svorky, jsou tady vlastně udělané plastový, takový automatický. A ty z této strany mají takový jištění, jak vám to otočím, mají teďka špinavý, ale jsou tam pojistky. Z té druhé strany, tadyhle, tak tam je taková díra, jo? A tu díru, do té, když strčíte takhle úzký šroubovák, tak na té druhé straně vám začne vylejzat vlastně ten zobáček, jo? Tenhle ten. Tak, a vy potřebujete, aby vám teda vylez ven a vytáhli jste ho, protože to je pojistka. Tak, buďte opatrný, to nezlomíte. Tak, už máme docela venku. Budeme potřebovat ještě druhý šroubováček. No a nejdřív se to povolte. Tady vlastně vidíte plastový držák. A ten má tadyhle šroubek. Jo, křížovej. Tak. Takže ten si povolíme. Tak. Jo, jinak bacha, je to natlakovaný. Mě už to tady odfouklo. Takže je tam opravdu tlak, jo, toho paliva, takže opatrně. Vám to nestříkne třeba do očí. No a teďka můžeme teda odpojit, jak jsem vám ukazoval. No a takhle to vypadá odpojený teda, jo. A ty pojistky vypadají takhle. Takže takhle vypadají a takhle jdou z toho celý vyšťouchnout ven, jo. Ale opatrně, ať je nezlomíte. Takže takhle a pak se tam vlastně jenom takhle cvaknou zpátky a hotovo zajištěno.
Takže já tam dám nový filtr a nepomíchejte si tyhle ty dvě hadice, jo. Tak můžeme dát nový filtřík. Takže jo, takže takhle dáme. Promlčím. Tak. Nacvaknem. Tak. A dáme pojistku. Tak a teďka už můžeme startovat, až teda ještě zajistím tadyhle, a ovzdušňovat. Jo, ovzdušní se to tím, jak budete startovat, takže toho se nelekejte. Startujte tak dlouho, dokud to nechytne a nevouzdušní se to ten motor. Jo. Jedna technická. Otevřete si motor a pokud vám to nepůjde nastartovat po chvíli, tak nemočte baterku, ale vlezte do motoru, sundejte si kryt na filtr. Tadyhle máte vlastně lištu střikování a tadyhle na konci je ovzdušňovací ventil. Jo. Takže sundáme čepičku. Tak. A tadyhle je vlastně klasický ventílek, jo, jako máte na kole. Takže tam stačí tak, takhle párkrát zmáčknout. Tím vlastně ovzdušníme, jo. Tak, a dokud vám nebude týct benzín, ale. Jo, teď už nám teče benzín. Takže máme ovzdušněno. A teď můžeme jít zkusit znova nastartovat. Tak, pro představu je původní filtr z roku 2002. Jo. A tady to, co tam máte, ten bordel, tak ten zbytek z toho filtru, jo. Takže tohle to vyteklo z filtru. Z části, která je filtrovaná. Takže rozhodně už je špatný a chtěl teda vyměnit. Jo, takže nádhera, co? No, takže určitě měňte své filtry. Ať to nevypadá takhle a ať nejezdíte s nějakou bambilionovou spotřebou a auto šlape tak, jak má. Tak jo, to je ode mě dneska vše. Mějte se a zase příště. Čau.